Na loňský povedený první ročník litoměřického masopustu navázal jeho druhý ročník. Bohatý program začal na Mírovém náměstí ve 13 hodin. Letos máme program prodloužený, začal vlastně před chvilkou, teď v jednu hodinu, bude trvat až do 7 hodiny večerní. Bude hudba, soutěže, písničky, průvod, doufám, že se bude lidem dnešní masopust líbit. Návštěvníkům hrála staročeská muzika v podání kapel Švejk a Severka. K vidění byly divadelní pohádky pro děti i ukázky lidových tanců. Velký maškarní průvod, loučení s paní zimou, chuťové pohádky těšily pravé zabíjačkové pochoutky a jiné dobroty. A velký trh s výrobky tradičních řemesel se na náměstí málem ani nevešel.